děti. A my asi dáme nové série z Tejfopes 2. A snad se vám bude takto série líbit. A tak jdeme na to. Apply. Když hrát tu hru. Tak jo. Asi po 10 minutách to stopneme. To stopneme, aby jsme... Ne. To jenom při tam něco jde, já hraju. Jo, vlastně já si pak vyberu mapu, to už jsem zapomněl. To plejnou. Plejnou. To je doba. A už to je dobrý. Já jsem si přiznat, já už jsem to opravdu tu hru opravdu dlouho nehrál. Co? Já jsem si neprdel tak málo? Jo, já jsem si neprdel, kurva. Ne, musí prostě. To je prostě. To udusnu. Ne, Jo, tak hraj. Já teď doba nás. Kdyby tady byla ta webka a viděli byste, co dělám, to byste se opravdu asi posrali z toho. Necucej si ten prst, vole. Byl malých minut. Jsem zpět. A šel na záchod, hnedka po mně, tady se tam bez chvilku zdrží. Já chci podpalovat. Chci načít zbraň. kolik jsi mi dal kilů? Nic. Ani jeden. Jo, 1 kill! No, díky mě. Proč? Protože jsem s tím planetem asi. Hej, koukni, co děláte, co se jenom takhle? Kde nevím, jak dělám ty triky? Nevím, to Děčkem. to dělej. A jdu po ten kufřík. Vojskáře! Ty vole! To je To je řezáky takový velký, co ti odpálí a zděkem do prdele. Já jsem to hrál jedno, on mi ten řezák odpálil a jsem. No, takhle dělej. A až nakonec je tam jinou. Tak uvají mě, no. Ještě dvakrát tam i A. Ne, i jednou. Aj nejme se. A ty dvakrát vtipně jsou. Už nebudem natáčet tady nějaký naší hry. Nebudem natáčet nějaký střílečky, ale to jistý. Vidíš? Když na něj ukážeš, tak se mě to ukážu. Já to vím! Ten škout je protože pijem nějaký kolik, ty vole, hajtlíky. To prostě neřekli skouta. Proto, protože ten není dobrý na spáje. Víš, proč není dobrý? Protože on Zabije. mi spáj tě zabije. A kolik tomu si pak v prdeli pěkně. Nebo se jen to, který se může přeměnit za jináčího. Jo, to umí spáj! Ksil. Ale oni ti taky můžou odhalit. Tak? Ale nemusí. Ale můžou, když tam třeba je plamen domet a ty pájo. A když je neviditelný, tak tě může odhalit pájo taky. Jsme zpět. Protože Ani se to nepostřihli, já jsem to pauzil. Když si ho vem, sakra, nechoď furt. skauta. Že tam vůbec nějakého mají. Nemají tam centry. Že ne? Ne? Opravdu? Kesáci nepochčají! Nemají? Ne. Sakra nemůžu pustit. Už mají načan v gatí. Kamarádíči. A mě nohne. Tak, Já vyhrál. jo, tak jdu. Kolik na map? Jo, tak jdem na to.
Co se boxerом. Kam to natáčí. A nechoď potom z telefonu. Uderla moje ruka. Já se vrátím asi to načte. To je to dobrá mapa. Tak my se vrátíme asi to načte. Tak čus! Jsme zpět. Už jsme ve hře. Pojď se stal snajpera. To jsem sniper. A sakra mě zabili. Bude snajper Tím se to pěkně mění. slabý. Tím se to mění. Já se měním na skautíka. To není scout? No tak to je jedno. To nepamatuju. 3 sekundy, Pá je mizela. Ty seš mizera. Ne. Když ten co mění. Jak se mohl změnit na její? Kde jsou oni? Kde jsou oni? Kde jsou ty služky? Na mě straně. To je kouzina. To je tvůj kupřík. Kde to jsem? Kufr. Já, beru. Ne, to je tvůj. Tady se mnou? Jo. A já jsem modrý. Ne, já jsem červený. On si myslí, že jsi zlej. Utíkej. Ale já jsem šel do červený, takže já jsem jakoby modrý. No. A ten tvůj vidí, že máš masku, chápeš? No, A tam ti zlí ne. věděl, že jsi jejich. Pojď, jít. Nemůžeš tam. Mám to zakázaný. Já jsem nějakýho modráka zabít. Tam někdo. Ne, to je kufr modré. To támek je. Tak si přeměň, Ježiši Maria, nebo to odhalí. 4. Chceš 9? Jo. Protože oni ti potom budou věřit, že jsi spát. A teďka začne po tobě šívat. A on tě teďka nevidí. Takže ho jdu tak. Zezadu. Už je zezadu. Jsem zase modrý. Já jsem Počkej, a bez k nemu tady máš neviditelnost. klok. Utíkej! Utíkej! Jdu. Honě? Ne, honí. Tak jde honí. Ty tuhaj. To je svině. Au. Teďka jsem spolu. Měl jsi jít do okna, píče. To. Já tata. Kapuče, bude těch Prostě. chlápes a udělat. Letí do píče. Kurva píče. Prostě. Kurva. Uholí. Kurva píče. Uholí to. A už sám jejich. Už jsem jejich. Já si mě odhalil. Když jsem neviditelnost. Mě našel, to je tak svině. Mě našel. Tak jsem tu. Zase. Přidám, ne, 4. A dám si 1.
4 a dám si jedničku. Jsem jejich. To si mě zabil. Komu co všechno má tento bolec? No, to má to víc. Čakaj, 3. Stání Luciuse. Jakého Luciuse? To je ta hra. Stání Luciuse. No, Ach jo. co to je jako zachout? Když tam má jenom 2 lajky a 3 dislajky. Nikdo mi nic nenapsal. A tě bojí, že by mě ten... A je to hal? Myslím, že jo. Už jsem jejich zas. Ale jsem zaprčka, ale Už jsem nevím. jejich. Ale... Tak jsem zpět. Si podmínky. Svině mě zabil, to je zabivé. To je sviňák. I'm the sleep! Sakra, nehledejte nějaký hororky zás. I'm the sleep, I'm the sleep, I'm the sleep. Dější fakt. I'm the sleep. No. Na Steamu se to zase kupuje. Koukni, jak v tom, ani když mi vychází tohle poštěná. Koukni, poštěná. Flat out. Můžeme natočit flat out? Můžem to. Jo, já to znám. Ale to budu Aj, zabít. Ofíl. Ofíl je taky hororka, zombík. Nejfej, game! To má taky hru. To znám toto. Ani to znám toto. Ono se stahuje na Steamu. Jo, tak počkej. Jsem zpět a já už bych to pro dnešek asi ukončil. Tak učím s vámi wafle a... Máš ty Musíš jsem konec, já slyšel. Máš ty A čus!